Poprosím nyní o úvodní zdravece i paní předsedkyni poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, paní Markétu Pekarovou Adamovou. Předávám tedy slovo a poprosím i vás o úvodní slova. Vážený pane předsedo, milí Miloši, vážené paní senátorky, vážení páni senátoři, milé kolegyně a kolegové z poslanecké sněmovny, vaše excelence, dámy a pánové, vzácní hosté. Já budu mluvit ze zkušenosti, respektive z nějakého vlastního pocitu, který k tomuto tématu mám. Já si totiž myslím, že to je téma, které ukazuje na naši schopnost nebýt sobečtí, naši lidskost a schopnost vžít se do situace druhého. Já jsem vdaná a jsem za to velmi šťastná. Můj muž má dneska 40 a věřte mi, a to vám potvrdí moji kolegové, kteří tady někteří jsou se mnou, že ho vnímám jako to nejdůležitější ve svém životě. Jako oporu pro to, co všechno dělám. A to, že jsme manželé, je pro mě nesmírně důležité. A zkrátka chci, aby tohle měli možnost zažívat i jiní. Co je na tom tak nepochopitelného? No a to je vlastně všechno, co dokážu ještě říct. Omlouvám se, ale je to pro mě prostě tak jako emotivní téma a tak těžko pochopitelné, že tady ta věc je pro někoho tak těžko vysvětlitelná, že mě to prostě drásá. A proto jsem nejenom spolupředkladatelku a děkuji všem kolegům a kolegyním, kteří jsou v tom se mnou, ale i velkým bojovníkem za to, aby se nám to podařilo. Aby se nám prostě podařilo, aby ta rovná práva jsme tady skutečně měli. V roce 2023 mi to přijde až vlastně neuvěřitelné, že se tomu stále musíme pořád dokola bavit. Přijde mi, jako kdybychom se třeba podívali do minulosti a říkali si, že ty ženy tehdy nemohly volit, to vlastně jako je dneska samozřejmý, takhle přesně se na to jednou budou dívat. Doufám, že už velmi brzy. I ti, kteří tady budou po nás, nebo ti, kteří teprve teď jsou třeba malými dětmi. Zkrátka budou, a věřím tomu, říkat, jak někdy mohla být doba, kdy to nebylo možné, kdy nebylo možné být manželem toho, koho máte rádi, prostě si ho chcete vzít a ochránit svůj vztah. Pro mě je to o vztahu těch dvou lidí a o jeho ochraně. Není to o ničem jiném. Mě nikdo nenutí mít děti. Mě nikdo nenutí a nemůže nutit. A dokonce to třeba na ní nejde. A přesto přece moje manželství není méně důležité. Přesto přece se na to nemůžeme dívat jenom tímhle prizmatem, jak často od mnoha kritiků slyším. To bych měla nejdříve podstupovat nějaké testy, jestli to vůbec bude možné. To bychom starším párům, které třeba vstupují do manželství ve věku, kdy už nemůžou mít děti, to neměli umožňovat mužům a ženám. Napadlo by nás to nějak takhle řešit? Já myslím, že vůbec ne. Tak pojďme se posunout z téhle optiky. A to uvádím jenom jeden z argumentů, který často slýchám. Jako argument toho, že to je ochrana tradiční rodiny a podobné věci. Za mě jsme mnohem dál. Tak to pojďme ukázat i v našich zákonech. A co se týče rodičovství, to je druhá rovina této otázky. Já si prostě přeji, aby lidé měli možnost být i milujícími dobrými rodiči. A je mi jedno, jestli to budou dva tátové nebo dvě mámy, protože se dívám na to dítě, na ně, na tu rodinu jako takovou. Já si moc přeju, aby to zítra vyšlo. Ve sněmovně k tomu budeme, věřím, už opravdu jenom málo hovořit, ale zejména hlasovat. A věřte mi, že děláme všechno pro to, aby jste mohli vy, kterých se to týká, napsat svému partnerovi nebo manželovi potom, manželce, k narozeninám, lásko milujte.